To je píče na sílu. Takový násilí, ne more, takový násilí, ale koukej. Hele, násilí, more. Násilí. Já! Mladí, běž ven, jdu na to, mladí. Děvko, nech ho bejt. Nech ho bejt. Jdem pryč. Teď nebudu zvědět na poslání. Mladí polici! Zřejmě, zase děvka jedna. Taková matka, ta mladá. Ale to jsem udělal taky kámošovi, ten tam ulídli brejle. Budete mít vysoký účet za plyn, ona furt otvírá a zavírá. Takže budete mít plyn z posteli a nebo se bukrát. Mladí, tam ven, dojde. Dělej. Já nechci dělat. To má červený, ne? Že se to má to sám. A jak to potvrdíš? To řek. No, jak to potvrdíš? No řek to. Jak to potvrdíš, ale máš důkaz? Jo, mám řek to. Ne. To není důkaz. To není důkaz. A Tereza. No, a ne, že uvěří takovým dvou pipkám. A ty jsi třetí, no. Ty. No. To si vybere. Ty vole, ten zmluv. Normálně potřeba fotky. Nech jim na pokoj, slyšíš mě? A co dělám? Tak ať na mě nechají jméne. Můžeš taky na mě, jinak ty budeš vysírat. Můžeš jíst, jako ty tady biješ. Ne, to není bytí. No, tak jí tady biješ. Ale můžu potom mě otevřet. Ne, neotevřeš. Zamkni. A to taky vypal. Ne. To nepůjde. A můžu šanku hned, ale já to jo. Dominico, on se žádný. Dělej tam s ní.